Tady je Radek Jeduš, já vás zdravím z IFI, z akce Showstoppers a právě se díváme na Pico Brew, což je takový domácí mini pivovar, který jste možná zahledli nedávno na Kickstarteru. Umožňuje si lidem, kteří nemají o pivu skoro ani páru, uvařit jakékoliv pivo doma. Prostě si koupíte takovýhle vařič. Standardně pasuje na malé 5litrové sudy. Objednáte si konkrétní ingredience pro konkrétní pivo. Společnost Pico Brew má smlouvy s různými pivovary, takže dostanete chmel, dostanete další ingredience, ty sem nasadíte a na ovladači uberete Pico Brew pack. Aha. We start brewing, or we can adjust settings. Let's adjust some settings. Let's adjust the bitterness up or down. And let's adjust the ABV or alcohol level down or up. Takže nastavíme hořkost, nastavíme procenta alkoholu přibližná a potom... And then we go. I load the Pico pack and hit the start brewing button. And the machine will start brewing. A potom trvá, podle toho, kolik jste nastavili, 2 až 3 hodinky vaření piva a poté zrychlená fermentace, která může být několik hodin, několik dní. A ve výsledku dostanete téměř jakékoliv pivo. A výsledek můžete vidět i přímo tady. Je zde uvařený Russian Imperial Stout, který chutná velmi dobře. Takže pokud chcete doma vařit pivo, podívejte se na stránky společnosti Pico Brew.